Takže já vás vítám, mám dojem, že 14. dílu mého single player Let's Play. V minulém díle jsem začal nový svět a v komentářích jste se shodli, že v něm mám pokračovat, protože tam ten byl poškozený a záloha by byla stará a prostě nějak bylo by to docela problematický. Ještě bych řekl, že to nahrávám s starým mikrofonem, protože momentálně je ten můj aktuální headset v opravně. A ještě jsem ho nedostal a pokud ho nedostanu tak jako do zítra, což se asi nestane, tak v podstatě veškerý předtočený videa na značnou část prázdnin, nebo spíš jako něco bude předtočený, něco ne, já přesně nevím, ale hodně videí s tímhle mikrofonem bude asi točeno. On od té doby, co jsem ho ještě používal, se nějak trošku zhoršil, protože nevím prostě, jestli to, že se do něj zanes prach nebo tak nějak, takže to zní celkem blbě, ale snad to přežijete. Jo, a kde to jsem? Jsem dost daleko, úplně jinde, než jsme minule skončili. A mezi tím, co jsem tady tak natěžil, tady apple sapling, což je dost důležitý, to je strom, který, na kterém hodně rostou jabka, jinak dává oak wood, takže se to dá dost dobře využít. Vycraftil jsem postel a tady takhle je birch wood, tam v dálce nevím ani co je. To je možná ten biom, kde rostly ty jabloně. Kastika mě tak napadá, jo, mám na far. Tamhle v dálce je ominous wood opět, tady je ten birch, tady to je fen, to je taková bažina. Tamhle v dálce je cherry wood, tady je další můr. Tamhle je, myslím, že kanion a hlavně tady je vesnice. Tady v můru, takhle tímhle směrem, sakra, teďka nějaký nemůžu vidět, jo, už se to načítá. Tamhle byla tam kovárna, ale nic moc jsem tam nenašel. V podstatě jsem to tam nechal, protože jsem neměl místo, byl tam nějaký blbosti prostě, to ještě potom vyberu. Tady bych se usídlil teda. Ještě nevím, kde přesně, chci tady mít dobrý výhled, tak buď tady na tomhle kopci, nebo tady na tomhle kopci. Se podívám, jak to vypadá na tom druhém. A asi bych to udělal jako, že postavím na vrcholu takový dům a potom postupně budu dělat takový spletitý sklepení do podzemí podle potřeby. Tady by bylo epický, kdybych takhle tady tu řeku prohloubil, aby byla po celý délce a potom udělal nad tím velký most, který by vedl dál, což by mohlo být docela dobrý. Jo, chtěl jsem se taky omluvit za to, že v posledních dnech nebyly videa. A celkově teda o těch prázdninách to bude takový slabší, nakonec se obávám minimálně v těch částech prázdnin, co asi budu pryč. Jo, tady by to bylo pěkný docela, sice tam už není tolik vidět ten birchwood, ale líbí se mi to tady. Kde jsem to skončil, jo. Že prostě to moc nestíhám. A tak, no. V posledních dnech jsem byl na fyzikálním kurzu, kde jsem vlastně chodil každý den se školou na nějaký různý procházky takový jako a někdy jako celodenní výlety prostě někam dál. A prostě ve výsledku jsem fakt neměl čas, když jsem ještě v těchto vedrech strašných, tyhle příšerný, nesnáším léto, nesnáším slunce, je to fakt strašná věc. Tak prostě v těchto vedrech poslední, na co bych jako měl tak pomyšlení jít natáčet, to jsem prostě vždycky se vrátil domů tak zničený a fakt jako to moc nešlo. Takže já si tady vycraftím ještě novou lopatu a jinak tady udělám truhlu, jo, to jsem si už vycraftil. Tady položím a tam uložím všechny tyhle ty věci, které jakoby jsem sbíral jako takový vzorky. A bych měl volno v inventáři konečně. No, řekněme. Tak, ještě to zrovna o jednu úroveň a tam potom začnu stavět teda. Jinak i u nahrávání tohle videa jsem fakt dost unavený, takže
takže možná to bude slabší díl, já potřebuju nazbírat trošku tu energii, protože teďka jsem úplně zdemolovaný z těch, hlavně z toho vedra, jako to fakt. To teď už teďka, to i když je teda 8:30, tak mám chuť už si jít lehnout, tak jsem unavený z toho. V podstatě celý den jsem byl pryč a prostě jsem unavený a taky jsem si koupil na Steamu Witcher 2, Zaklínač 2. Je to děsně libová hra, fakt opravdu mě to natchnulo. Což je asi 2 roky stará hra, takový RPGčko, dost úspěšný. A bylo na Steamu ve slevě, tak jsem tady vyhrabal starou Paysafe card někde a koupil jsem si to asi za 6 euro, teďka už to bohužel je zase za původní cenu asi 20 euro, ale i tak to za to rozhodně stojí. Doporučuju, fakt to je geniální hra. To se mi teprve začal hrát, ještě jsem měl v nějaký první kapitole, ale fakt hodně pěkná grafika, je teda dost hardwarově náročná, i když je stará už 2 roky, tak ani na ultra to jako v podstatě nerozjedu. Jako tak na vysoký v podstatě. A co jsem chtěl říct, bude asi součástí random play někdy, že si ji zahraju, protože mě fakt natchnula a mohl by vás to taky asi bavit. Jo, tady se hodí postel a přespím. Vlastně už za týden jedu na CraftCon. Přesně za týden od dneška, takže ve chvíli, co to vidíte, tak už ani za necelý týden pojedu tam v pátek, někdy večer. To asi uvidíte, ještě to jste viděli nebo uvidíte v nějaký informačce, jakoby zrekapitulovaný, jak to teda bude. A tam teda budu celou dobu v té Chotěboři, budu tam na ten CraftCon a i pár dní jakoby na tom festivalu, když už CraftCon nebude, protože přece jenom chci si ten festival užít klasicky jako každý rok i bez milionů fanoušků Minecraftu, protože opravdu už nejsem takovej ten skalní fanoušek Minecraftu a ta komunita mě mnohdykrát docela dokáže vytočit, i když zahrnuje hodně super lidí, tak jako takový ty fanatický malí děti, co tam budou pobíhat, sbírat podpisy všech let's playerů, to jako fakt úplně nemusím. Nechci nějak urazit nikoho ze svých odběratelů, vím, že asi mnoho z nich je taky fanatických fanoušků Minecraftu, ale doufám, že teda chápete, jak to myslím. A tak mě napadá, to by bylo epický, ale těžce epický, kdybych tady udělal hrad. Že by prostě můj barák byl hrad, tady takhle by byl ten most přes řeku. A tam by potom vedla takhle silnice do vesnice. No to by bylo kruto přísný. Hustodémonicky, krutodémonicky, madafaka přísné. A nebo prostě jenom nějaký badass madafaka hrad. To je otázka. Ale asi bych zatím nějak teda načrtnul základy. No spíš se vydal těžit. Hlavně shooter, ale tamhle vidím jeskyni, tak udělám další krumpáč a vlítnem na to bez voj smyslu. Tady mám dost jablek, tady mám i ty saplingy jablkový, 6 jich mám, takže budu pěstovat asi jabka. Přijde mi to jako docela dobrá věc, vlastně, že to je udělaný tak, že ty jabka tam postupně dozrávají na jednotlivých blocích listí. Takže to bude zároveň dobrý zdroj dřeva a jídla. Tyjo, tak to je dost hustý tohleto jeskyně, to bych potom mohl taky nějak využít. Ještě nevím jak, jako zabydlet se tady úplně asi nechci. Ale je to určitě, stojí to za povšimnutí. Tak tady naberu nějaký uhlí. Jo. Jinak, co jsem tak ještě možná chtěl říct, ani nevím. Nevím, jak to udělám se sérií Warcraftu, jestli vůbec budu ještě pokračovat. Ale no, zkusím ještě nějakou dobu vydržet, uvidím, no. Protože to je, má malou sledovanost a mě samotného to nějak závratně nebaví. Takže no, uvidím, tak teďka něco přetočím, aby to nebyl jenom samý Minecraft. Taky nějaký random play, možná z toho Zaklínače už by mohl být třeba přetočený teďka. A
No, tak nějak. Se podívám, co tady vede dál. Takovýhle... Ježiš, tady nějaká další jeskyňa. Jak jsem se tam sakra dostal? OK, tak se zkusím dostat zpátky. A těží... Hele, tady taky nějaká jeskyňa. Ale končí. Teď to asi moc nevidíte, ale končí. Jo, tady dodělám dřevěný krumpář, natěžím šutry, protože si budu dělat teda hrát nebo nějaký super pevnost, prostě tak něco v tomhle smyslu, tak budu potřebovat děsně moc šutrů. Teda samozřejmě teďka asi nenatěžím zdaleka všechno, ale prostě budu potřebovat šutry aspoň na ty základy. Takže tady něco natěžím. A taky bych mohl udělat jednu věc, ne moc typickou, ale že bych to udělal jako prostě takový jako areál celý a že bych měl oddělený třeba doly od baráku, že by tam prostě byl takový ten velký batas barák a v něm různý skladiště, nějaký farmy, místnosti potřebný a potom bych na to od toho vedli silnice, prostě jedna by vedla do vesnice, jedna by vedla tady do nějaký jeskyně, kde bych udělal takový pěkný doly. I potom by jedna vedla prostě do lesa třeba a takhle, že by to bylo takový areál, prostě to by možná nebylo úplně zlý. Jakož by třeba tady to byly doly, takhle tady by byl obrovský vstup, takhle tady by vedla ta silnice nějak přes další most a tady prostě takhle velká jeskyně a v tom velký prostě vstup do takových obrovských dolů. To by vůbec nebyl špatný nápad, myslím, že by to bylo takový zajímavý, kdybych tam stavil něco takhle epického. Protože jinak už moc to hraní pro mě nemá smysl, když tam nedělám něco zajímavého. No. To by myslím bylo dobré. Tam by takhle mohl být velký znak krumpáče. To by bylo fakt dobrý, jako. To myslím, že mě po dlouhý době napadlo něco docela dobrýho. Takže teďka budu těžit někde tady trošku jinde, abych tam nepoškodil tu jeskyni a nezarovnal jí úplně. Abych tam potom mohl stavět... Ježíš Mariáš. Se sakramentsky nebezpečný. OK. Něco tady taky potěžím. Dostanu se nahoru a pomalu už to teda nechám. To těžení a zkusím tady něco začít stavět. Aspoň tady nějaký základ, vyměřit to a naplánovat zhruba, jak to bude vypadat. Tohle vede, je, tohle to je epická jeskyně. Nice. Kolik toho máme? 40, tak ještě do steku to doplním. Padesát dva a 64 máme takhle přesně dva steky cobblestoneů, což na nějaký základ by to mělo snad stačit. Takže ještě tady něco natěžím takhle, abych se dostal ven. Protože šutrů nebude nikdy dost, pokud budu stavět takhle velký projekt. A který kopec, že jsem si to vybral, tamhle ten. Takový prostě pěkný. V podstatě možná ještě, že bych to zvýšil, až bych tam udělal nějakou malou skálu. No, to asi ne. Nebudu to zbytečně dělat složitější, než je nutný. A docela se mi to tady líbí.
jak to vypadá z téhle strany. Jo, to je takový prudký kopec, vypadá jako tak přirozeně. Žádný divný tvary. S tím nemám problém. Takže ještě to tady někde trošku zarovnám tou hlínou. Krapet. No ale už toho asi úplně moc jako tady nezmůžu. No. Takže asi to... Ježiš, jak to udělat? Mohl bych to udělat jako takový, jakože... Jo, tady asi dám taky furnace. A druhou furnace si vycraftím. A jak to teda vymyslet nějak chytře? Mohla by tady být taková kruhová věž na nějakém skalním ostrohu. Že bych to tady takhle prodloužil dál a tam by byla věž, to by bylo pěkný. To by, no, moc to tady už prodloužit nejde. Ale tady by byla takhle věž, takže... Takhle čtyři bloky, takhle, takhle čtyři bloky, takhle, takhle čtyři bloky, takhle, takhle čtyři bloky, takhle. No, tak to je moc velký. To jsem zvoral. To odkopu, ale pomalu se půjdu vyspat zase. Asi už to ukončím, tu stavbu nechám na další díl. A... jo, vyspím se hlavně, abych měl světlo. A udělám to teda takhle menší, takže takhle. Tak. Takhle. Není to snad moc velký. A tady v podstatě by na to navazovali takový hradby, který by celý tenhle ten kopec ohraničili a tam bych potom už nějak se jako tak zakopal do podzemí, prostě takovej, taková epic base. To by teda samozřejmě bylo z něčeho jiného než z koblu, nakonec. Takhle by tady mohli vést ty hradby. By byly aspoň trošku pravidelný, tak tady budu nějak takhle trošku zarovnávat. Takhle. A takto. Takhle. Tady by to bylo tak, tak. Tak, ježišmarja, takhle by byly hradby. Tady byla velká věž, tady bych prostě už se nějak zakutal. Není to moc velký, ale já to samozřejmě nepotřebuju zase tak zbytečně přerostlý. A hlavně to udělat do výšky nějak, a tady mám prostě nějakou budku, prostě nějak se tady zabydlím. Bude to myslím epický, tady takhle bude ten... most, ten bude asi takhle na šikmo a bude takhle přes tu řeku, tady to dole prohloubím. A no, to se podívám příštím díle, takže doufám, že jste to přežili s tímhle mikrofonem. Ty díly teďka budou trošku míň často, protože budou z velké části předtočený. No a hledámhle zombík v brnění. Mějte se a pište komentáře, můžete dát like, můžete dát dislike, můžete se podrbat na uchu a dát si avokádo. Pokud ho máte, takže nazdar.